být tady a teď. Děkuji, zlato. Hele, prosím tě, nevadí ti, že jsme tu svatbu tak uspěchali prostě? Proč se ptáš? No jen, že jsme tu svatbu udělali tak narychlo prostě, víš? Já nevím, jestli ty si chtěla velkou svatbu, ale... Ale co si prosím tě, asi potřebuje přebalit, já to udělám. Tak jo, tak si budu tady to. Táta, ano, tati. Jo, ok, já tam přijdu. Čau. Ty vole, to byl táta. A co chtěl jako? On přijel semka prostě a chce si promluvit. Hele, prosím tě, přebal ju sama, já musím za tím tátou. Tak papa. Čus. Na mě po 10 letech. No, já jsem tě chtěla vidět konečně. A jak ti to vlastně klape s Johanou? No, ale jo, klape, Valče, skvěle, už ani moc nebrečí, takže je to dobrý. Musím tě požádat, aby se okamžitě rozvedl s Johanou. Musíš se s ní okamžitě rozvést. A proč jako, a co ti vůbec do toho? Záleží na to moje budoucnost, a tvé taky. Potřebujeme se vám něco probrat, a je to důležitý. Proč jak to najednou? Nemůžu přece říct, že se rozejdeme najednou. Proč se s ní rozejdeš?